Ahoj, tady je Nika a jsme tady s dalším gotikem. Minule jsme si v Trlisu nazbírali questy, které budeme dneska plnit. Hlavně nás čeká obejít farmy, teda kromě té západní, která už je stejně proměněná v kámen. Tak se mrknem na tu severní, myslím, že severní. Sever je tam, tam úplně jako východ není, no, takže to budu muset asi někudy obejít. Předtím jsem se mu vyhnula a teď stejně musím jít tudy, no, tak se nedá nic dělat. Tak ho prostě sejmeme. Nějaký další paní na holení? Asi ne. Jo, tamhle vidím střechu, to by měla být ta farma. Ale to teda blbě, až tudy tam asi nevylezu. Jsem kompletně z druhé strany. Hele, mase! Truhlička? Copak tu máme pěkného? Tak asi něco lepšího, ale dobrý. Aspoň zjistíme, jestli na nás tady ten týpek pořád jako má tendenci útočit. Ale nevypadá to, tak to je dobrý, aspoň že tak. Ale jako tady není žádný severní východ jako z tohohle. Tak já můžu jít tudy. Znuděný strážný, ty budeš něčím zajímavý. Čekala bych od tebe nějaký kvestík. Věc ta dolů, to vypadá, že k vykopávkám. Tak k vykopávkám se klidně podívat můžem. Montera. Přemýšlím, co je vpravo, ale tak... Teď to nebudu řešit. Ou, tady jsou prasáci. A jich docela dost. A nebuď rap. Jo, dobře, já. Počkej, teď nerozdílím na jednoho blbýho divočáka, ten mě sejme, klasika. Tak jdem nahoru. Tam, kde teda očekávám, že by měly být... Ale podle, svobodí to. Kde by měly být ty vykopávky, podle mapy. A ještě něco vidím. To je pána gobliny. Goblini nebejvají po jednom, to se mi nelíbí tohleto. Vidím tady sluneční květinu. Pardon, plamená bobule, no, tak těsně vedle. No.
Až tam dojdeš, ty, a to je strašný. Ale nevidím, že by tady někdo makal, teda. Jo, tam vlastně něco děje. How are the excavations going? Not good at all. I'm supposed to collect artifacts and other relics here, but I don't know where I should get them. There's nothing more to be had out here, and 20 snappers couldn't drag me back into the temple. What's wrong with the temple? It's swarming with undead, Mora. You'd better not mess around with those disgusting beings. Have you ever been in the temple? I most certainly have. My group here used to be twice as big, but then suddenly, all these skeletons came out of the ground and attacked us. What you see here is the battered remains of my people. The others were lost in the temple. Are there any survivors in the temple? I don't know. Someone will have to look, but I won't do it. That much is certain. I get the picture. Thoris expects the excavations here to start producing again. Oh, does he now? The bastard isn't even here. He doesn't have to deal with this stupid temple. Milok is looking for his old sword. Don't bother me with that old story, Mora. It could be that I brought it here with me, but I don't really remember. I don't have time for that sort of nonsense. To jsi mi teda výrazně pomohl, děkuju. Nikdo jiný se mnou tady asi povídat nebude, to tak vypadá. Jak se budete tvařit na to, když si ho balík zbraní? Co? A co zkusím? Řeče mu to úplně fuk. Tak fajn. No případně nemáš jich to víc. Aspoň dva, dobrý. Tak jo. Tak se podíváme dovnitř. Wow. Nevím, co to bylo, ale vypadalo to teda hodně drsně. Možná, že budou lepší jiný prostředky. Ta chrámová strašně pěkně načata. Ale vypadá, že sem nemůže jít. To se mi se líbí, hele. To se mi líbí. Tak to bylo rychle. Kolik takových tam ještě bude, ale... Jsem moc velký posráně. Co jako se může stát horšího, než že umřu, že jo?
Vybírat budeme cestou ven. Majek, víte kde. Budíš světlo. Tě něco zapí. Ještě nic. Zabiju je všechny. Ahoj. Co ty děláš? I almost took you for one of those disgusting undead. I thought I would be left to rot here forever. Can you walk? You're about to see if I can. Come on. Let's get out of here. Tempek has given up the search for survivors in the temple. That's just like him. His fear far outweighs his honor. I never found out how he managed to become an overseer. He would be better off herding sheep, the coward. Dobře, já tě odvedu ven. Nejdřív to tady ale trošičku jako prohledám. Že to tu jako vůbec nevypadá špatně. Takové maso ze žravé štěnice je náhodou hodně dobrý a výživný. Spousta bílkovin. No, nějaký cool prsten. A máme tmu. Tak se zase rozsvítíme. Tak. Připravit meč, kdyby něco. Tady nic. Tady taky nic. Šrabá čtinice. Němka. Takže ale ten meč tady nikdy nevidím. To je docela blbý. Jsem předpokládala, že bude někde ležet na zemi, nebo tak. On je jako zatím houby. Nebo jsem ho přehlídla, to je samozřejmě taky možný. To ještě se mrknu tady zprava zleva. A nic. Hned jsem u tebe, vydrž. Nějaká Benova lopata. Zatím jsem ještě žádnýho Bena, který by chtěl lopatu, nepotkala, ale asi to přijde. You for your help, Mora. I no problem. The courage to face the undead by myself. Take these potions as a token of my gratitude. I found a survivor in the temple. Kamek the shaman. Thank Beliar. Kamek's death would have been a great loss for the orcish people. Thanks for the good news, Mora. What should I tell Thoris now? Tell him I'm breaking my back here. The Mora will have his delivery soon. Show me your goods. Tak to, co jsme tam našli, mu hezky prodáme. Mně tak došlo, že já to nejspíš mám. Ten meč.
jsem tady vytahovala z toho vozu nějaký, to byl určitě on. Žezlo, o kterém nikdy neví, k čemu to je dobrý. Musím ho mít. Kruž Milok, tady, Milokův starý meč, dobrý. Tak tímto tady máme, bych řekla, v podstatě vyřešený. A půjdeme se podívat dále. Na farmu. Což by mělo tudy jakoby jít. Oh. Dneska ta myš si dělá, co chce, koukám. Nic nevidím. Tady tma jak pytli, co to bylo? Plčí chlup. Takhle zaber. Tak tam je na cedulce. Trelis. Ano, o tom teď jsme přišli. To by odpovídalo. Trok o trok. Je to někdo zodpovědnej? Kůře. Ah, Ben. Another mercenary. Did you come to make trouble for us too? Beat it. We've already suffered enough. Take it easy, kid. Otherwise, I'll have to teach you a lesson. Come on, then. I'm not afraid of you. Chceš se poprat? Vážně? Zkusíme to po dobrým nejdřív. Relax, kid. I didn't come to make trouble. Good thing for you. Really? A servant like you shouldn't talk so big. Servant? I am no servant. I know important people. Napřu. Who? The orcs at the temple excavation to the south, for example. Who exactly? The overseer? Yeah, that's it. The overseer there. What's his name? Why would I remember? Those orcs all look alike. I don't believe a word of it. Really? I worked for the orcs at the temple. My shovel must be lying around somewhere over there. Really? Take a look if you don't believe me. And what's in it for me if I find your rotten old shovel? If you bring me my shovel, I'll tell you how you can get your hands on a lot of gold. Really? This is getting better and better. Hey, I may be a hothead, but I'm not a liar. Got it? We'll see. I have your shovel. Už jsem tam byla, mám tvoji lopatu. You were really in the temple? As you can see. But there were these horrible undead. One thing I've got to give you. You're brave. You forgot something. What? Cash, pal. Out with it. Sometimes I've seen the farmer Derek creeping over to the Eno statue at night. Take a look around. He's definitely got something stashed away there. Inosova socha. Nevím, kde je Inosova socha tady. Ale jako podívám se po ní určitě. Ah, Derek. I bet you came to demand the rent, right? But I cannot pay. Those thieving scum have stolen it all. Oh, damn it. See, here they go again. There are more of the beasts. Co se? Oh. Chápu. Uhni. Prčic. Někdo by mohl překážet za prachy, co? Vy dva. Tak
Inosová socha, hele, se, tak já se tam rovnou podívám, když už tady tak jako pobíhám. Hele, se, Derekova truhla. No tak tu se mrkneme, co pak to máš pěkného. Ty jo, dobrý. Rozumě tam má ulitejch pár korun. Tak, o čem jsme tam mluvili? Those filthy thieves are taking everything I have. Where do those thieving goblins come from? They keep coming here from up north, stealing like there's no tomorrow. There must be a nest somewhere along the river. I wish someone would find it and sort them out. Then I could finally do my work here in peace. Zařídím. What about your rent? The rent money I was going to give Telus has been stolen. Those dirty little bastards. Dobře, já to zařídím a pak si pokecáme o penězích, jo? Sever. Hele, truhla. A? Něco po mně jde? Nic nevidím. Něco dělá, že po mně jde, ale nejde. Má nějaký světlo, ale to byl ten vodopád. Ale tady je jeskyně. Hurá, to vypadá dobře. To bude ono. Tak, pojďte. Já vám ukážu, kdo je tady šéf. Doufám, že tady nemají goblinního mága, to by byl trošku problém asi. Teď, když jsem načatá. Teď jsem na jednu ránu dole. Do prčic! Tak jo, pokus číslo 2 a na ten se tentokrát dobiju zdraví doplna. Tentokrát by to snad mělo být. Na to, že už jsem mistr šermíř, mi nepřijde, že bych se nějak extra zrychlila s tím mečem. Ale budíš. Ty hajzle. Umři. Dobrý. Napít. A jdeme dál. Jasně zase tmek. Vtada. Wow, dobře mi nakládaj. To ještě dělá, o tom teď jsem přišla, ne? Oni tady mají i prase hajzlíci. Každopádně vyřešeno. Promiň. Promiň. Je z vás dobrý masíčko. Zlatý hrudky, jako rozhodně to tady toho nemají zrovna málo. Impossible. Ale prosím tě, impossible. Vážně. A co když na to dáme tohle? Je to stále impossible? Ha. Tada.
vidím balík zbraní. Tyjo, dobře. My budeme nejspíš možná moci uspořádat nějakou pěknou spouru. Že to už jsem se pokoušela, dopadlo to katastrofálně, no, ale... Mohli bychom to zase zkusit. Další balík, tyjo, dobrý. Tady se mi líbí. Ještě by mohli mít nějaký zlatý a rudný žíly a podobně na stěnách a byla bych absolutně spokojená. Jako vždycky si sbíráme všechny houbičky a rostlinky, co tady kde rostou, protože jsme prostě takoví a máme to rádi. Jako byste mě neznali. No. Tak, takže ti máme gobliny vyčištěný a můžeme se vrátit zpátky na farmu. Vidíme, co nám na to řeknou a co nám za to dají. The cave of the thieving goblins to the north has been cleaned out. There will be no more goblins coming from there. Thank Enos. Now there will be some peace and quiet on my farm. Thank you very much, stranger. May this little reward help you on your way. Já bych řekl, že to není reward, ale to, co musím odevzdat, takže mi moc nepomůže. Ještě, že jsem ti vykradla tvoji sochu. Tímhle to pro dnešek ukončíme, pak budeme hledat další farmu, která by tady měla být někde v okolí a budeme vrátit questy do Trlisu. Já vám děkuji, že jste tady se mnou byli a pro dnešek to bude. Mějte se hezky a ahoj! Nedrbej se na tom zadku.